závodník 82, startuje v kategórii 80 kg, dále sa pripraví Sárovský Petr, Šindela Jozef a Janový Dine, kde pořád další sedla bojníků. Už z vlastní zkušenosti vím, že potřebují vlastně i tři závodníky vyhlasit, tak se závodníci mají připravit na studiálnou bandaže a hlavně na soutěž v grupě. Takže 170 výška stejla 6 pro kurzu Milana, Zvyšel je Bohumín a další pořady Sárovský Petr, Šindela Jozef a Janový Dine. Závodníci zadali vlastně na jistotu pokusy, tak služili verze 5. pokus na čínu 175 kg výška stojánu 8 pro Sárovského Petra a se připraví Šíkala, Janový Dine a Šíka Michal. To je pořadí dalších závodníků, takže výška stojánu 8 na čínu to má možné 175 kg. A připraví se Šindela Jozef, domácí lokomotiv Krnov, Janový Dine, Šíka Michal a Zámečník Petr. Sárovský Petr byl hodnost 109 kg, startuje v kategorii do 120 kg, startuje v kategorii Sokol Lanžov. Takže počínáme se tímto úpravu. Sárovský Petr je Sokol Lanžov, národní pokus 170 kg. Pokus zvládne náročný na čínu 180 kg, Šíkala a Jozefa z domácí lokomotivy Krnov, dále se připraví výška stojánu 6. Dále se připraví Janový Dine, Šíka Michal a Zámečník Petr. To je pořadí dalších třech závodníků na čínu Šindela Jozef, domácí lokomotivy Krnov, startuje v kategorii do 74 kg, jeho základní pokus tisíci do soutěže 180 kg. A opak ještě jednou Janový Dine, dále připraví Šíka Michal a Zámečník Petr. Národní pokusy závodníků a ti nahlásí další pokusy, mají na to lístečky, a se to všechno uvidí, to znamená, ke slovu 23 nahlásí další pokus, nezapomenou, závodníci na to mají jednu minutu, tak je to do zahrání pokusu, mají Šíkala, do zahrání pokusu jednu minutu. Domácí závodník Šíkala a Jozef. Takže se jde místníci pokus do soutěže pokus zvládnu Šíka zůstává, výška stojánu 5. Pro Janovýka Dínka a dále se připraví Šíka Michal, Zámečník Petr a Novák Igor. Hlásím 3 závodníky další, protože vlastní zkušenosti ví, že to časem je výrazný tomu, aby si závodníci stačili nahodat bandaže Šíka připravovat, aby si závodníci stačili nahodat bandaže a připravili se pokusu. Na pokus
ešte hlasy dopředu, aby sa mi čas na to připravil. Janovi Hýnek je celko aranžoval, vyšla tomu 3, táto je kategórii do zodane sa každý výrobnej osoby má 8 a 4,5. Nezáleží používať iné techniky, každý pokus bajovať náleží na načínku 182 kg, vyšklastrujeme 4. Vyšklastrujeme 4, prostíku má zbytý podmíny, náleží na načínku 182 kg. Náleží na zámečný Petr Novák Výbor Hoza Štepána. Zároveň to poprosí závodníky, ak si nahlásí ďalšie pokusy. Čísla Štepán Jan nahlášený pokus. Na čísle Síkla Michal zbytý podmíny 74 kg, startuje kategórii rost 76 kg. Závodníci si dávajú první pokusy na istotu, a sa zatečilo z toho, že takže sme videli hlavný pokus na čínku 190 kg, vyšľastovanú 5, pro zámečníka Petra Romuliezovi 190 vyšľastovanú 5, zámečník Petrej osobný má 73,5 kg, ostatné kategórie to 74 kg, táto je za D. Olympia z Líny. Aké sa zamerujeme na rekordy, rekord v tejto kategórii bezvedu je neskôršie 37,5 kg. Takže zároveň na 190 kg je zámečník Petr z Olympie z Líny, pripraví sa Novák Výbor a Turek Martin, ktorý nám končí první pokusy. Skúšený závodník, pokus platný, náleží na čínku 200 kg, vyšľastovanú 6, pro Nováka Výbora ste pripravili Novák Výbor, oni ste pripravili Hoza Štepána, první pokusy nám končí Turek Martin. Takže začíname na 8 kg, Novák Výbor startuje kategórii do 93 kg. Na čísle zároveň pokus 200 kg. Vypraví sa ešte jednou Hoza Štepána a ukončí na prvý pokusy Turek Martin. Ešte dnešný súťaží budeme očakávať dneska i vrcholné vypady tento výsledky do všetkú stúkal na vláde 300 kg, takže sa vám na to tešiť ešte na čínku momentálne 10 kg. Pokus platný náleží na čínku 210 kg, vyšľastovanú 5, pro Hozu Štepána z Tejšového Eškovice, jeho osobný má 73,5 kg, startuje kategóriu do 74. Je to skúšený závodník, ktorý sa pravidelne umístuje i na mistrovstve republiky na 3. míste. Takže Hoza Štepán, Tejšového Eškovice a ukončí nám první do Turek Martin a po ňom sa pripraví Mašková Jitka. Hoza Štepán 210 kg, zahrávať istý pokus do súťaže, tak sa nebolo závodníci si dávali úplne na istotu všetno.
Takže skúšajme hlavne doľažite pán učiteľ zvoľovať pokus V1 hlavný a na čím hlavíme 220 kg vyšľastovanú pro skúška Martina to je voľný, jeho ostatníva na 88,5 kg, patuje kategórie do 96 kg a koniec sme připravili maškovali a kurza Milana. To je podľa ďalších závodníkov, takže asi časnosti uvádzať prípravy a hlavne na súťaž hlavky drugie, pretože pokud sa závodní 4 hodiny závodníci sú unavení, je to náročné na psychiku, na fyzické zatíženie, takže vás to zabývam a sa to ktoré máme veľmi skúšený závodník, ktorý sa zároveň súčasnej výsledky republiky. Dnes máme zároveň na báze 220 kg. Takže tak nejak se zvláda 220 na mladší načínku. 75 kg pro mačkovú výtku vyšľastovanú štíci. Štícka vyšľastovanú 75 kg a zároveň druhé pokusy môžu sa připraviť. Druhé kurza Milana a Šídová z Jezer. Podľa ďalších závodníkov. Číka pripravená, takže Viktor poprosí Mášu Vítku z Piesoko Lanžo, aby nám zahájil druhé pokusy, je to vlastne dňa, že nám startuje súťaž. Takže sme videli hlavný pokus na hodinatinku 165 kg vyšľastovanú vied pro Hudce Petra a nárazil cyklový kurza Milana a Šídová z Jezer, domácieho odjedno. Takže vyšľastovanú vied, Hudec Petr 165 kg prvý pokus neplatnila jedna, takže sa opakuje kg a viete, že sa závodníkovi podali čínku zdrova. Není to tak jednoduché, je osobně na 70 kg, také kategorie do 54. Takže jeho druhý pokus, první je na neplatný, takže uvidíme, jak se s čínkou popere. Takže na mojom čísle, ktorý mám pokus platný 2.1, naložíme 190 kg, vyšľastovanú 6, vyšľastovanú 6 pro kurzu Milana, vyšľastovanú týkajú sa Šídová z Jezer a Stíka Michala. Vyšľastovanú 6. Počneme sa čínko naložiť a následne kvalifikáciu Šídová z Jezer, Stíka Milana a Zámečný Petr. Zároveň sa na zasadie druhá vypálecí vyšší skupina a ja som už nedovedal hlasovať, že môže to vyplniť
kilogramy, to ma na dzieci. Kurs zagrywamy, który jest drugi pokus, to jest kilogramy macicy. Takže pojďme, historie 50, ličba 76, ličba 76, 190 kg domácího závodníka Šimila Josefa, o něm se říkali Sika Milán a dále se říkali zámečný Petr, pořadí náštěvství závodníků, Šimila Josef startuje v kategorii do 76 kg, jeho osobní má 73 kg domácího připravená na běžný čas a připraví se Sika Milán a závěrečný Petr. Připraví se Sika Milán, závěrečný Petr a Janový Minek. Asi si závodníky dopředu, takže mají na rovnici čas na záleží, jak zareagovat na toto závodníci do 1 minuty zahájí pokus. Připraví se Sika Milán, zámečný Petr a Janový Minek. Závodník má zájem pokusy 1 minutu, takže musí si na to závodníci dávat pozor, čas se nám každý závodník čas, váčíky zůstává, připraví se Sika Milán, ličba 4, po něm se připraví zámečný Petr, Janový Minek a Sárovský Petr. Takže ličba 4, váčíky zůstává. Připravená pro Siku Milán, Michal Díky Podivin, nás se připraví závěrečný Petr, Janový Minek a Sárovský Petr.
Rekord tejto kategórii je 282,5 programu rezervy. Takže na čínice 200 kg, ďalej je Sokol Manžel. Tento služebný návrh, ktorý sa zabýva vyhľadanie Slovenskej republiky,
Prošli
Michał, Wita Polski, Raduje Raduje do Serca Ślicznego, Maciejce 200 programów, Rekord České městě, které má kultura. Takže, perfektní práce na karču, Varačík zůstává, Vyškařování 6, Vyškařování 6, pro kurzu Milana, ale se připraví Šíkaláře, Janušík Hynek, Nová Vývor a Turek Martin nám ukončí třetí pokusy a zároveň to poprosí, aby se připravila druhá vyšší hostní skupina. A na soutěž hlavní hudě, na jenom to proběhlo perfektně, musím pochválit nakladače, rozhodčí závodníky a zbytečně se máme na to čas. Na čímku naložíme 205 kg, Vyškařování 6, pro domácího závodníka Šíkaláře Josefa a konec se připraví Janový Hynek, Nová Vývor a Turek Martina ukončí tuto skupinu. Takže na čímku 205 kg, Vyškařování 6 a domácí závodník Šíkaláře Josef startuje v kategorii 73 kg, do 74 osobníma 73 kg. Rekord v této kategorii český je ve ředu 247,5 kg. Takže závodník má na nás zahájí čas, závodník musí do 1 minuty zahájit pokus. Připraví se Janový Hynek, Nová Vývor a Turek Martin. Takže domácí závodník Šíkaláře, vidím, že je připraven. Doufám, že nevěděli k tomu, že nás končí čas. Máte tady 30 vteřin. A připraví se Janový Hynek, Nová Vývor a Turek Martin. Takže třetí závěrečný pokus 205 kg domácí závodník Šíkaláře. Opět došlo k tomu, že závodník nestihl nastavení, naložil na čímku 205 kg, Vyškařování 5, pro Janovýka Hynka připraví se Nová Vývor a Turek Martin. Takže opět došlo k tomu, že Šíkaláře trošku časový limit, vyčetíme se tím důvod
oni si tento časový musí vyhrať. Nová výbor 1020 DS Italia.
Perfektní práce dožívá hodně pokusu světla, neplatný váží, zůstává. Výška stranu 8, pro Vojda Martina, dále se připraví Čátová, Stanislava a Podplaniny. Takže vám zůstává výška stranu 8, pro Vojda Martina, Mariana. Z té olympie z Lína osobně má 120 kg a startuje v kategorii do 120 kg. Lík nebo českého rekordu je 310 kg. Hlavní výstil, vyžili pomáhanou stále platný. 255 výška stranu 6. 255 na Čínu, výška stranu 6 pro Čátovou Stanislava, připraví se Podplaniny, Pavlové Znakovník, Rekužina, Žármarek a Učík, Pavel. Podání dalších 6 závodníků, takže Čátová Stanislava pamatuje za Vítu Podivně, jeho osobní má 90 kg, startuje kategorii do 93 kg a rekord této váze je 282,5 kg. Takže ještě úprava stojaný v sobě, ano. Takže ještě menší úprava stojanou. A Čátová Stanislava Podivní se pokusí zvolat váhu 255 kg, kde je základní pokus do sorty. Závodníci si dali pokusy na jistotu, aby se zapsali, to zbytečně diskvalifikovaní, takže zahájili 255 kg. Výška strana 7, 255 na Čínu. A tuto se pokusí do Podplaniny, připraví se Pavlové Znakovník a Rekužina. Takže Čína připravena, Podplaniny dneska tuží, nastupuje a schopný aspoň má hladký průběh, když se to nenapravuje, připraví se Pavlové Znakovník, Rekužina, Žármarek a tuží Pavel, který má mohou ještě první pokusy. Tímto připravena pro Pavlovce Antonias Vojtelku Vníkovice 260 kg, startuje štartový bod 93 kg.
Zanávěvací pokus 265 kg, osobní váha 95 kg, domácí TLO, připraví se základy a klučík Pavel. Je to zkušený závodník, pokus zanávěvací si určitě dá na jistotu. Takže bude hlavní pokus 280, výš na stranu 5, pro žáka Marka, zvolený Zlín, konec se připraví Klučík, Pavel a zároveň na druhé pokusy Nájemna. Pořád je hranici závodníků, výš na stranu 5, pro žáka Marka, zvolený Zlín, 280, zároveň pokus do soutěže rozhodněná 89,5 kg, startuje kategorii do 93 kg a nejvíce pro kategorii je 280,5 kg, takže začínáme základní pokus pouze o 2,5 kg od český rekord, takže určitě je možná, pokud se má dobrý hledačky, takže světlý dvoma dalšíma pokusy, že by se mohli vidět první český rekord na historii hlavní penále. Žádná špičkový závodník České republiky. Takže tak nějak se to místí. Síla neplatí, byla tam asi dostatečná holka. 285 výš na stranu 6 pro Klučíka Pavla. Zde jsou to polezemité a připraví se Rázek na Polestovnáč 2 Petr. Takže máme určitě na rezervní papír a tu holkařetu, ale určitě budeme si vědět, že se pokusí o vytvoření prvního českého rekordu na dnešní 19. mistrovství Moravy. Takže Klučík Pavel nám ukončí první pokusy, které jsou pro Polestovnice osvětlila 116,5 kg, tak je kategorii Polestovnice 2 kg. Petra Rovnička
Ticha připravená, Bolestová, Olberto Viktorice a připraví se Martin, Krček Michal a Oliver Martin. Thank you.
toto všechno jsme připraveni, nic nám nastane nenaskočí. Nakladači pracují perfektně, musím pochválit a soutěž má velmi hladký průběh. Takže čísla připravená, 265 kg po Čanderu Stanislava, po něm se připraví Pavel Antonín, Vladimír a Gregušťan. Pořadí další, 4 závodníků. Závodníci si soustředí, to tak jednoduché, vykovalizovat, chce to roky tréninku a musí se dávat velmi pozor. Takže jsme vyvolili Valena pokus platný 270, když na stojanu 6, stojanu LCP, pro Pavlovce Antonína, připraví se Vladimír a Gregušťan, pořádí další 3 závodníků. Takže Pavel Antonín, Žoržet, Vítkovice, 270 kg Hačnice a další připraví Vladimír, Gregušťan, Žádná a Fučík, Pavel Nájmu končí, jak jsem ji sliboval, dostaneme se na 300 kg více, takže Pavel Antonín běží můj čas, mám to zahájem pokusu 1 minutu a po něm se ještě jednou hlasí připraví Vladimír, Gregušťan a Žádná. Disciplína je trošku náročnější na opravu výstroje, takže návodníci potřebují nějaký čas na to, proto hlasí dopředu a jsou 3-4 závodníky. Vlastní zkušenosti víte, že tak časově víme. Pavlovec a Polberku, Vítkovice. Takže si můžete technicky perfektně provedený pokus, pokud je na platné 275, když na stojanu 7 stojan vysoké. Pro Popa Vladimíra, po něm se připraví Gregušťan, Žádná a Fučík Pavel, takže stojan vysoké, 275 a když na stojanu 7. Pro Popa Vladimíra, připraví se domácí závodník, po něm Gregušťan, Žádná a Fučík Pavel. Takže číslo je připravená, to bylo Vladimíra, deska Fučík postupňová 114 kg, státy kategorii do 120 kg. Český rekord 310 kg. Pokus platný na Čínsku náležíme 277,5 kg, když na stojanu 5, stojanu od sebe, pro domácího závodníka Gregušťana a po něm se připraví Žádná a Fučík Pavel a končí 2 pokusy. To je pořadí těchto 3 závodníků, Gregušťan osobně má 95 kg, startuje kategorii do 105 kg. Žádná se po něm připraví a Fučík Pavel. Takže Gregušťan startoval na České republiky, kategorii bench, kde se umístil na 2. místě, veterán špičkový závodník silového kategorii,
Marcinice 297,5 kg. Takže Marcinice zabojoval, musíme na to zrobiť pokus platný. 280, vyššia strana 5, pro žádná mážka, který se nám zopakuje, první pokus zbaloval hladce na této váze, ale byla dostatečná hloubka, takže ak se potřebuje dát sa do soutěže, tak si máme si opakovaný pokusu na lek, tak tu je strategický výbor 93 kg a je rekord český je 282 kg. Takže zároveň odběrou 280. Opakuju, 280 kg. 80, jo, dobrý to je, 80, je to v pořádku. Jsem namotaný. Nepojďme. Nemám samý hospodin 280 první pokus. Takže jsme viděli bezsezovaný pokus, to nám to rozročí. Ona je naplánovaná. Takže naložíme 300 kg, vyšla stranu 6, pro Kučíka Pavla. Vyšla stranu 6 a po něm se připraví pro Kučíka Pavla, který se pro Kozeře, připraví se na Zejma, po něm Boles, Tomáš a Vlad Petr. Takže máme tady srengovanou 300, druhý pokus, Kučík Pavel, který se pro Kozeře. Takže Kučík Pavel ukončuje na 300% dvojé pokusy a připraví se na Zejma, Boles, Tomáš a Vlad Petr. Pořádí další závodníků. Zoukou Šulský odmělení 300 kg není tak jednoduchý zdolat. Druhý pokus, Kučík Pavel. Čínka byla zdolana, pokud byla jedna nedostatečná hloubka. Naložíme 245 výška stranu 7 straní v sobě. V sobě výška stranu 7 245 kg pro nás Milana. Připraví se Poleskou a na Vlad Petr. Zájem třetí pokusí, takže počítám během 10 minut, budou vlastní třetí půlnáčné. Bude nasledovat půlhodinová přestávečka na občerstvení a budeme pokračovat v dalších soutěžních disciplinách. Takže následně máme zájem na 245 výška stranu 7 strany k sobě. Po něm se připraví Poleskou, náš Vlad Petr, Krček Michal a Oliver Marian. Takže trošku upravit čínku jsme potřebovali a následně nám 245 na třetí pokus. Poleskou
Michal Vyšľastran Ostru, spojúce prípravy Orver Marian, Karol Čandrova Stanislav a Pavol Antoni. Takže máme tady závěrečný postup pokusu. Předpokládám, že budeme 11. hotoví a bude nasledovat úvodňová představička, protože máme vynikající časový rozpočet, takže si můžeme dovolit na občerstvení a posilnění a potom budeme pokračovat v soutěži. Zároveň na to dává pozornost vyšší pozornost. Pokud se máme rozhodčí, máme přímo na platné 270 Vyšľastran Ostru, 270 na Číku. Pro Orvea Marian připraví se Čandrova Stanislav Pavlovec, Antonín a Grebušina. Takže 270 na Číku, Vyšľastran Ostru, vysoký navolník. Takže ještě upadám. Toto je vlastně nejnáročnější disciplína výkonná, takže i pro závodníky, tady uchází hodnou upadává namotání markáží odvrkání dresu, takže je to trošku náročnější, ale už se nám blížíme k rádiu a nejhorší disciplínu pro práci na to, že budeme za sebou. Pokus platný 272 a Bulnačníků strany Sobě, Vyšľastran 6. 272 Bulnačníků strany Sobě. Pro Čandrova Stanislava a potom se připraví Pavol Antonín, Grebušina a Boh Vladimír. Máme tady závěrečný 6 pokusů a budeme vlastně z nejlepší disciplíny nejnáročnější na práci a na všechno budeme za sebou. A ještě opakují, budeme nasledovat nějaká původová přestávka na občerstvení, na představení náhrady a budeme pokračovat v druhé soutěži disciplíny bench a lici. A blížíme se pomalu do tiskového, takže načím to za 272 kulturální, máme do Stanislava, připraví se Pavol, Antonín a Grebušina. Číka Lecezová, ano, pokus platný 280 strany od sebe, Vyšľastran 6. Pro Pavla Antonína a po něm se připraví domácí závodník Grebušina a dále se připraví Boh Vladimír a Žák Marek. A ukončíme tuto disciplínu Kručí Pavel, protože máme tady posledních 5 pokusů, Zároveň se soutěžilo pěkné ceny, které mělo příklad připravené. Věnování firma Vyprávac, firma Teres, firma Hermes a Flora. Takže mezi tím se ještě připraví nevěděli výkonník, takže zároveň si mají soutěž, mají motivaci. Pavel, Antonín, Kolberto, Víkovice.
283 zahraničný pokus. Ale zaprvom čísle, rozhodčí sa to, dvaja na hlavné, 282 kúru, výška stranu 5. 282 po stranu, výška stranu 5, do prerušenia na pojemce príklady pokladní, žármane a chučí padá a ukončí túto soutěžní disciplínu. Závodníci majú vlastne na každou disciplínosti pokusy a závěrečne nejvyšší, to je podľa závodníci zhodnotené počíta do soutěže do boje. A blížime sa pomalu ke zvymené čistovce. Zatím máme na čísle 282,5 kg a pokus se tutovalo za domácí závodník Jurek Ušnivan. Ale sa príklady pokuradíme, žármane a učí Pavel, ktorý nám ukončí túto soutěžní disciplínu. Využívanie za domácnosti z republiky Katolí Master, píšový závodník, ďalší disciplínu menší a dneska na čísle 282,5 kg. Máme bojovník, Berlosman, Malon, Bělosman, rozhodčí, platný pokus, 280 výška stranu 7 strany k sobě. Pro pokladní na 285 výška stranu 7 pokladní a máme tady potom ještě dva pokusy na 300 žármane a Bučí Pavel. Zároveň chceme poprosiť domáci nakladači, ak sa dostali z toho uhlasateľu, budú ohľadnení vysvetná mapáre, pretože sa vedeli perfektní práci spojaní k sobě. Odvedli perfektní práci a títo členovia sa musí taký posilniť, takže dostanú odmenu podľa várečku, ktorý si môže vyhľadať bufetu, bude nasledovať úrodňová přestávka a budeme pokračovať v soutěži. Pokladní dneska určitě postupně má 114 kg, startuje v kategorii 120 kg, český rekord je 310 kg. Je to kategorie. Takže podívame sa na to rozhodčí, máme pokus neplatný, máme nedostatečná hĺbka zrebu. 300 kg výška stranu 5 pro žáka Marka a poniece príklady Bučí Pavel. A budeme vlastne si pokus o překonaní českého rekordu kategorii 93 kg. Český rekord je 282,5 kg. Strane od sebe a žármane si je tam naloží 300 kg na čistí. Takže pokud se toto odozývať, budeme svědci vytvořenia prvního českého rekordu. Marek určitě na to má, protože to je vlastně špičkový závodník České republiky a jestli se mu pokus podaří tuto rozhodovat, kdyby jsme svět vytvořili prvního českého rekordu v kategorii do 93 kg. Takže zkusíme závodníka povzbudit. Pokus je platný, takže jsme si prvního českého rekordu, který se tady vlastně vytvořil na vysvětlování. Panačíky zůstalo, výška stranu 6 pro Kučíka Pavla, který na
rozhodčí vlastne první pokusy. Budú první stupne disciplínu. Takže cista zostáva vyššia sa nám 6 a je to záverečný pokus do súťaže. A treba poprosiť všetky nadávače, da sa dostali do spolku časopisniču a treba hodne nám na perfektnú odvedenú práci. Takže tá cestovka sleduje musí byť vykalibovaná, druhá cestovka dnešného porodného dne. Takže budeme zároveň rezervou, vidíte, sa na to rozhodčí, 2-1 neplánne a stojí to na pokles, ktorá nedostatečná